Říkám, no tak jako za A, jako čím měl úspěch u žen, to je jako pořád jako částečně velká záhra i pro nás, ale naše vysvětlení. Že chodila a borcům, co měli roztažený nohy v metru, tak jim lila savo do rozkroku. Řekli, tak to jsou feministky, to tady chcete. Třeba taková je ten konec prostě, kdy se konstatuje, že kdo neví, že slouží, slouží vždycky nejlíp. Jo? To je vlastně přesně, jo? Ten svět je dneska takhle provázaný, manipulovaný, jo? Nesmírně složitý komplex vztahů. A možná to tak vždycky bylo. Já si taky myslím, že dejme tomu v 18. století ta 90% většinová společnost nebo 80% většinová společnost taky jako upalovala čarodejnice, že jo, když přece někdo dokáže bylinkama někomu vyléčit nemocnou nohu, tak patří na hranici, protože ve spojení s ďáblem, že jo. To jako běželo vždycky, ale a v podstatě zruší kategorie, jako je dobro a zlo, pravda a lež, vina a nevina. Tak co se stane? Tak v takovém světě, když to všechno jako zmateme, což se dneska děje, že postfaktická doba a tak dále, tak v takovém světě je každá moc a priorně nevinná. Protože když nefunguje vlastně ty kategorie vina, nevina, jestliže vlastně na všechno se podívám tak, že to je chvilku tak, chvilku je to jinak a nakonec ty slova selhávají v popisu reality, no tak nakonec vlastně jako ta moc nemůže být nějak odsouzená. Myslím, no, že tam je důležitý, že my jsme to v tom Palm Springs vymysleli tak, že hlavní roli bude hrát Brad Pitt, jo. Takže to jsme si byli poměrně jistí, že on do toho půjde, že jo, proč by do toho nešel, když to je Palm Springs, že jo, a tam vymyslíte. Tehdy ještě neměl ani Oscara, že jo, přesně, na to špat za hlavní roli. No, no, no. Takže vlastně jako takhle to mělo být, že jo, jako to, že vlastně to pak nějak nedopadlo, jako platit, no. Ani nevím, proč to nedopadlo vlastně. Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska se Slávkem Horákem a Václavem Dejčmarem. Ahoj. Ahoj, ahoj. Slávek, režisér filmu Havel, Václav, jeden z koproducentů a vlastně člověk, který to částečně zasponzoroval. Chápu to dobře? Koprodukce není sponsoring, koprodukce je tvrdá investice, takže až ten film se proslaví, dostane mnoho Oscarů, tak doufám, že na tom jako horentně vydělám, to je jasné. OK. A Václava role je taky v tom filmu dost význačná tím, že sehnal spoustu dalších koproducentů, že oslovil své kamarády, aby se společně s ním podíleli na financování toho filmu. Já jsem to viděl v těch titulkách, spolovičku těch lidí, jsem říkal, hele, tady je parta. No, tak já si dovolím rovnou začít otázkou, proč jste si zrovna vybrali Havla? No, ono to vzniklo tak a Václav byl u samého začátku toho. Já jsem udělal film Domácí péče před 5 lety, který byl mojí mámě, která je pro mě takovou velkou inspirativní postavou. A ten film, ačkoliv to byl malý moravský filmeček, tak nečekaně měl pak úspěch docela po světě, po festivalech a dokonce reprezentoval Českou republiku na Oscarech. A my, když jsme jeli na ty Oscary, udělat nějakou kampaň a promo tomu filmu, tak už jsme neměli žádný peníze, takže já jsem oslovil Václava, se kterým jsme se znali jako kamarádi, jestli by do toho nechtěl vstoupit nějakým způsobem, tomu se to líbilo, výrazně nám finančně pomohl, vlastně polovinu té Oscarové kampaně vzal na sebe a tím pádem jsme se my dva najednou ocitli na festivalu v Palm Springs, což je takový jako bezvadný festival, kam se sjíždí všechny hollywoodské hvězdy, protože je to kousek od LA. A my jsme tam hráli náš film Domácí péče a během toho festivalu už jsme se začali bavit, co dál. Mm-hmm. A já jsem tak jako měl v hlavě zasunutou myšlenku, že rád točím o těch inspirativních postavách mýho života, že bych chtěl udělat film o Havlovi. A jenom jsem to jako nadhodil a Václav se toho hned chytl. A vlastně takhle jsme počali Havla v Palm Springs, Kalifornie. Super. Počalo, to je krásný slovo. Počalo. Poušti během zemětřesení, ještě bych dodal. To je pravda, ano. Třásli, svět se zatřásl, když jsme na to přišli. Hele, ty jsi už natočil film I am Fishhead, kde Havel byl, že jo? Jste ho zpovídali a on tam říká tu větu, která byla pak použitá jako první věta nebo hnedka v té první scéně v tom filmu Havel. To je náhoda, nebo? No tak náhoda to není, tak my jsme ten scénář, který tady Slávek psal 3 roky skoro, viď? No, tak jsme ho konzultovali průběžně. A v jistý chvíli já jsem ukázal to své interview s Havlem, který jsem dělal nedlouho před jeho smrtí. A tam se nám vlastně líbilo, že jakýsi kontext dotvořila ta jeho zpověď o upatlanosti, že on vlastně je hrdina ze zbabělosti, protože nechce cítit upatlanost, když neudělá správnou věc. A to se tam nějak jako hodilo, aniž se to vědělo od začátku a sedlo si to. Takže mně přišlo jako fajn, že se vlastně to interview vlastně jako natočí do toho filmu úplně
úplně stejně, jako jsem to točil já, že přijede nějaký novinář z BBC a jenom Viktor Dvořák, hlavní představitel, zopakuje anglicky to, co řekl ten Havel mě. Což je podle mě super, protože to jednak otvírá v angličtině a jednak to není žádná fabulace, on opravdu tohle to přesně takhle řekl. Právě, já jsem to pamatoval z toho Fishheadu. A vlastně pro mě to tenkrát, když jsem to slyšel poprvé, tak přišlo vlastně, on tam říká, že u sebe pozoruje to, že když vlastně se zachová statečně, tak to je vlastně ze zbabilosti, aby neměl ten pocit té ulepenosti. A pak to v tom filmu vidím jako to první věc, tak mi to přišlo právě, že to hezky spojuje ty tvoje dva filmy. Tak určitě nás spojuje a vlastně ten začátek, že toho, co tady popsal Slávek, jak ten koncept uchopit, Havel, to je nesmírně těžký téma. Víceméně, když se člověk čte životopis Havla, tak to vydá na 10 životopisů, je to ohromný příběh, ohromný drama, má to mnoho rovin, jo. Takže vlastně ten příběh se musí nějakým způsobem zjednodušit, což je mimochodem jedna z věcí, kterou mnoho kritiků tomu filmu vyčítá, že to je příliš zjednodušující verze komplexní historie. Ano, to je vědomě. Jo. To není proto, že by někdo byl neschopný, ale prostě proto, že se musí člověk rozhodnout na začátku, jak tu látku uchopí. A ten první záběr je tam vlastně proto, že to celý tak jako předznamenává, o čem to bude. Jo. Takže se to nějak zajímavě sedlo a já si myslím, že za mě aspoň se to zjednodušení podařilo. Jo. Prostě, ale je tam, to je jasné. Já jsem včera točil rozhovor s vrchní státní zástupkyní pražskou, s Lenkou Bradáčovou, a ptal jsem si, jestli ten film viděla, a říkala, že ho viděla, že si ji líbil, a že právě to vězeňské prostředí bylo vykresleno velmi realisticky, že což od vrchní státní zástupkyně je docela dobrá zpětná vazba. Jako ona už taky seděla, jo? To jsem nevěděl. No a pak se mi líbila zpětná vazba Dagmar Havlové, s kterou jsem si zrovna včera psal, jestli na vás má nějaké otázky. A vlastně ona má napsala hrozně pozitivní recenzi, což vlastně od ženy, člověka, o kom je jako film, tak nemusí být samozřejmý, ne? No my jsme na začátku, když jsem oslovil paní Havlovou s tím, že mám scénář, který se zabývá disidentskými lety jejího manžela, tak samozřejmě k tomu přistupovala s nějakou opatrností, možná až nedůvěrou, ale pak, když si ten scénář přečetla, tak viděla, že to nějak v základu jako sedí, že to máme nějak správně nastavený, a potom, když jsme jí pustili film, ještě teda nehotový film, tak jí to, můžu snad říct, opravdu vzalo a opravdu dojalo, a myslím, že ona jako herečka správně chápe, co je film a co není film, jo? Že film není intelektuální diskurs, film je prožitek z něčího příběhu, prožitek z toho skrz hlavního hrdinu prožít jeho příběh a tím jako nějak otevřít svoje obzory, a to myslím, že ona jako herečka velice dobře chápe a to myslím na tom ocenila. Já jsem právě to taky tak bral, že vlastně to není, že dokument, není to vlastně biografie, je to umělecký dílo taky, takže to musí splňovat rysy uměleckého díla, a proto za mě je úplně v pohodě, že spoustu těch věcí tam nebylo a naopak byly akcentovaný asi ty hlavní. Co vy jste berete, že jste vlastně ty hlavní okamžiky za vás tam akcentovali? Tak pro mě to ústřední téma je právě, zase se vracíme k tomu, zhrnuté v té úvodní scéně, jo, kdy Havel mluví o tom, že ty statečné věci dělá vlastně ze zbabělosti, a to je to téma toho svědomí, že to svědomí, které si každý z nás myslí, že ošidí nejsnás, protože mu do něj nikdo nevidí, takže jako vlastně na veřejnost se to nedostane. A Havel to vzal přesně naopak, že jediné, co nesmí nikdy ošidit, tak je to svědomí sám sebe, protože by to v něm zůstalo a vyhnívalo. A to je podle mě jeho největší odkaz. Jo, můžeme se pak bavit o jednotlivostech, o různých jeho myšlenkách, filozofických názorech, názorech, dejme tomu, na umění a tak dále, ale to je podle mě jeho největší přínos, že on svým životním příběhem dokázal, že to se svým svědomím myslí smrtelně vážně. A tím smrtelně to myslím i doslova, že je ochoten jako za své přesvědčení i umřít ve vězení. A to je obrovská věc a proto je to pro mě příběh hodný vyprávění a proto je to příběh pro mě toho globálního rozměru. No, co to je svědomí, jo? Tak víceméně to je vlastně zodpovědnost. Jo, v principu, že člověk se rozhodne přejmout zodpovědnost za své činy. Proč ji přebírá? No,
dobře, může tam být ta upatlanost, ale myslím si, že Havel to vnímá spíš jako, že to dělá proto, že má jako lidská bytost jakýsi vztah s něčím, co přesahuje, vztah s transcendencí, vztah s věčností. On tam používá ty slova, aby se vyhnul více významovým pojmům typu Bůh, to si každý umí potom vyložit, jak chce, tak on používá to slovo věčnost nebo absolutní horizont. A ta zodpovědnost dneska, když se na to člověk podívá, tak je velmi nepopulární. Jo. Jednak jako se nevyplatí častokrát, ale i když jako neřešíte, jestli se vyplatí nebo ne, tak často vlastně lidi ani o té zodpovědnosti nevědí. Jo. Což je vlastně fascinující. Oni vlastně vůbec tuhle tu kategorii nechápou. A v tom je ten Havel neustále aktuální, protože vlastně on tím důrazem na zodpovědnost člověka vůči něčemu, co ho přesahuje, tak si myslím, jako, že vlastně po dlouhý věky bude persona filozofická, která bude oslovat masy. Jo. Protože tohle je nakonec pořád dokola stejný téma, který musí listovat vrací. Jo. Ať se podíváme tisíce dozadu. Možná dneska ještě víc aktuální, nebo respektive ono bude asi aktuální vždycky? No aktuálně proto, že dneska, když se podíváme na vrcholné lídry, tak oni tu zodpovědnost absolutně jako vnitřně necítí, bych řekl. Buď to vědí, anebo to nevědí, ale prostě kde tam ta zodpovědnost je, kde tam je vlastně ta váhovost, kde tam je vlastně takový to, jak on říkal, ty jsi to měl hezky v tom rozhovoru s Michalem Žantovským, že od té doby, co je politik, tak je sám sobě podezřelý. Co to znamená? Že mám nejistotu, jo? Že cítím velkou odpovědnost za to, co dělám a tudíž musím jako se dávat velký pozor na každý svůj čin. To si myslím, že takovéhle lídry dneska nikdo nevolí, protože v dnešní složité době každý chce alfa samce, kteří naopak vypadají, že vědí, že žádnou pochybnost nemají. A když nemáte pochybnost, tak vlastně častokrát proto, že necítíte zodpovědnost, že jo? Takže Havlova morální integrita a myslím si, že tam je ještě vykreslený hezky ten první moment, kdy on vlastně selhal a to popisuje přesně i Michal Žantovský v tom našem rozhovoru, že vlastně Havla strašně štvalo, že poprvý neobstál. A pak si to vyčítal a podruhý, když byl v tom samém dilematu, tak obstál, respektive. No tohle je třeba, pro mě byla málo známá část Havlovy legendy a přitom je to, myslím, naprosto zásadní a asi nejdůležitější událost, která ho formovala. Protože on, když byl v té první vazbě, což byl rok 77, tak už mu bylo mu 40 let. Jo. To nebylo pochybení nějakého mladíka, který ještě nezná život. Bylo mu 40 let, spoustu toho udělal, už byl vážený dramatik, vážený občan. A stejně, když ho 4 měsíce drželi ve vazbě, tak tomu podlehl. A on si to uvědomil. A co je ale na tom naprosto skvělé je, na něm naprosto skvělé je, že místo toho, aby to celý život nějak omlouval a vymlouval se, že vlastně nevěděl a že ho obelhali, a tak on postupně, ale taky si k tomu musel dojít, postupně si došel k tomu, že to bylo jeho selhání, že prostě podlehl slabosti a rozhodl se s tím něco dělat, rozhodl se to ve svých vlastních očích odčinit. Ne ani tak vůči světu, ten svět vůči němu byl poměrně laskavý, každý chápal, že když je někdo držený 4 měsíce ve vazbě, tak se z toho jako může rozložit a složit. Ale v jeho očích to bylo neodpustitelné. A proto to odčiňoval vlastně další horečnatou prací, která trvala 12 let až do revoluce a trvala dalších 12 let po revoluci. A proto jsme my z toho udělali jako ústřední bod a ústřední zvrat filmu. Mně se tam právě líbí to, že tam není vykreslený jako ten neomylný a že vlastně ta omylnost se týká nás všech, ale je důležité udělat tu zpětnou korekci. Že jako asi normální, když člověk udělá chybu, ale docela zásadní je tu chybu si připustit, přijmout a nějak udělat právě tu korekci, že už ji člověk po druhý neudělá. A to tam za mě bylo vykreslený. Přesně tak, nahlídnout tu chybu, uvědomit si, analyzovat a pracovat na tom, aby se člověk posunul dál a příště ji neudělal. No. Jak je těžký takovouhle postavu vlastně stvárnit v době, kdy do Havla se opírá vlastně celá dezinformační scéna, parlamentní listy, podobný různý populisti čeští, tak jak je vlastně těžký si vzít takovýhle téma, který je už sám o sobě kontroverzní a polarizovaný a vlastně v tomhle stavu něco točit? No pro mě, já jsem si vůbec nepřipouštěl přesně tyhle parlamentní listy a tak já sotva vím o jejich existenci. Pro mě to jsou naprosto jako okrajové záležitosti, vždycky ti štěkálci vždycky budou, proč se jima zabývat, že se jejich projevy jako degraduje v mých očích. Takže já jsem se spíš zaměřoval na to, co
ten Havel pořád ještě může říct k dnešku a je toho spousta a to byla ta hlavní věc. Jako vůbec jsem se, ani na chvíli jsme se neohlíželi na to, co tomu řeknou jeho kritici. Okay. No, protože to podle mě nemá význam řešit, ty budou vždycky. Podle mě tak je to skoro ve všem. Ať člověk dělá, co dělá, tak by neměl vůbec se ohlížet na to, co na to někdo řekne. Tak. Jak říká x úspěšných autorů, tak svoje kritiky už dávno nečtu. Ale vy jste si přesto přečetli kritiku od Kamila Fily, že jo? Kamila Fila, tady mě přednášku v těch prostorech nedávno a bylo to skvělý, říkal, že Predátor je oblíbený film. No, jako, já si myslím, že vlastně za mě to, co na tom bylo nejzajímavější, je to spustilo vlnu diskuze, nebo že to otevřelo diskuzi. A když jsem si četl nějaký komentáře, tak mně se na tom nejvíc líbilo to, že to téma Havla otevřelo pro mladý, který ho vlastně nezažili. Že strašně pozitivní zpětný vazby byly. No, já se právě divím, že jako on to nahlíží takhle silně emotivně. Byť třeba ten film se mu nemusí líbit, tak opravdu on tu kritiku pojal tak, že do ní vložil hodně svých emocí. Už je svatý boj, už je to jako přijácká výstava. Přitom je to přesně tak. Samozřejmě, že ten film zjednodušuje velmi komplexní historii. Samozřejmě, že z ní vybírá to, co se dá dobře dramaticky uchopit. Ale dělá to v zájmu srozumitelnosti a v zájmu toho, že mladí lidi to jsou vlastně instagramová generace, absolutně žádnou komplexitu většinou na plátně speciálně vidět nechtějí, když naprostá většina velkých filmů jsou dneska adaptace komiksů Marvel Universe. Jo. Takže jako vlastně ta snaha z toho udělat trošku komiks je úplně v pořádku, nerozumím, co je na tom jako kritizovatelné. Jo. Teď jde o to, jestli to dobrý biják nebo není. Jestli vlastně to divák uchopí a provede ho těma emocema a něco mu to řekne. A nesmí to být moc složitý, musí to být jako fokusovaný na nějaký jedno téma. To se myslím daří, prostě jako ten obraz, řekněme, forma i obsah je nějak vyladěn do téhleté podoby a já tam vždycky pořád křičel, už mě Slávek neměl rád, ať to chápe portugalský student, ať to chápe indický Václav student. Václav to chtěl ještě jednodušší, že? Krásná myšlenka, protože možná je otázka ptát se, kdo je jakoby cílovka a já jsem z toho pochopil, že ta cílovka je prostě globální, tudíž tam nepoužíváte třeba jména těch lidí, protože jako co tamhle v Indii někomu řekne, že ten člověk se jmenoval Patočka. A proto jako samozřejmě jako ta Kamilová výtka, že Patočka, který tam není zmiňován, neměl vousy v reálu. Jo. No jako neměl, no. No, jako já jsem nechtěl dělat film, který by byl takový jako fanouškovský film pro pár zasvěcených, protože takový to klasický jako preaching to the converted, to je podle mě ztráta času, jo. Proč jako přesvědčovat ty lidi, kteří mají Havla rádi, že byl bezvadný, to je nesmysl. A já jsem ani nechtěl nikoho přesvědčovat, ale chtěl jsem ukázat ten příběh srozumitelnou formou lidem, kteří o Havlovi moc nevědí. Kteří vědí, že to byl nějaký prezident, že to byla dejme tomu nějaká celebrita, což je může k tomu filmu přitáhnout, to je v pořádku, to je dobrý. Ale v momentě, kdy je to k tomu filmu přitáhne, na to jméno, tak jim chci dát nahlédnout za to jméno, čím si vydobil tu slávu a tu popularitu. A o tom ten film jsme se snažili dělat. No tak já doufám, že to z toho jako jde, z toho filmu. No, jako ta moje zahraniční zkušenost, já jsem tady několikrát v Deep Talks říkal, že vlastně v cizině, ať už jsem byl v Japonsku nebo v Americe, tak Havel je známý brand podobně jako Praha a daleko známější než Česká republika jako taková. A vlastně tyhle ty lidi pravděpodobně, co Havla mají, co si ho pamatují jako slovo, jako se řekne Mandela, Havel, prostě něco, tak to budou lidi, kteří na ten film pravděpodobně v cizině budou, nebo myslím. Tak a tyhle ty lidi v životě neslyšeli o disidentských letech Václava Havla. Jo, ti ho znají od roku 89 dál, nebo respektive od roku 90 dál, kdy opravdu na dva roky byl globální ikonou, ale podívejme se na to realisticky, bylo to 2, 3, 4 roky, pak přišly další velké události, další nové ikony a tak dále. Že? A dnes, když mluvíte s lidma, kteří nezažili tu dobu těch raných 90. let jako dospělí lidé, tak tihle lidé vůbec netuší, kdo to Havel byl, co dokázal a hlavně proč byl tak slavný. Jo, my jsme se snažili ukázat, proč byl tak slavný. Ne to, že byl slavný, že to už je jako...
takhle ukázat. On byl slavný z mnoha důvodů, on už byl velmi slavný v 68. A to zejména proto, že to byl intelektuál par excellence. Jeho hry jsou nesmírně kvalitní, já si myslím, že skoro nikdo od něj nic neviděl. A je to velká škoda, protože věci jako třeba Žebrácká opera, to je naprosto popová záležitost, koukatelná, není to vůbec nic, jako že by tomu člověk musel být připraven, nebo vůbec chápat, že existovala předtím nějaká žebrácká třígrošová opera. Ne, na to se člověk jako přijde podívat do divadla a je unešen ten jazykem a jak je to nesmírně aktuální. Jo? Třeba taková je ten konec, prostě, kdy se konstatuje, že kdo neví, že slouží, slouží vždycky nejlíp. Jo? To je vlastně přesně, jo? Ten svět je dneska takhle provázaný, manipulovaný, je to nesmírně složitý komplex vztahů. A to vlastně Havel nahlížel už vlastně předtím, než začíná ten náš film, neuvěřitelně. A postupně už tam kultivoval. Takže on byl dramatik v první řadě, intelektuál, člověk, který vystoupil už někdy dávno před 68. s velmi velkou kritikou režimu a tak dále. Těch věcí bylo mnoho. A fakt, že se žil dobře, to v tom filmu je vidět. On tam jezdí Mercedesem a tak podobně. To nebylo proto, že byl z bohaté rodiny, ostatně rodině Havlové skoro všechno vzali. To bylo kvůli tantě mám ze zahraničí, protože ty jeho hry byly tenkrát nesmírně oceňované. A to ocenění nepřišlo proto, že by prostě to byl disident, ale proto, že jeho soupitníci Beckett a celá ta intelektuální světová elita ho akceptovali a respektovali jako někoho, kdo přináší tomu divadlu úplně jiný pohled na věc. A tohle to vlastně, což by stačilo úplně bohatě na jeden život, se skoro vytratil, zapomíná v srovnání v kontextu těch dalších velkých věcí, co on jako dosáhnul. Ale je to nezbytný se to připomínat a já všem doporučuju se podívat aspoň na nějaký Havlovy hry, protože jsou nesmírně aktuální a jsou fantastický, jak používá jazyk. Jo? Málo kde si uvědomuje, jak ten jazyk dneska politici zneužívají. Jo? V momentě, kdy se, to je Havlová třeba myšlenka, kdy se stane, že jsme ve světě, kdy se zaměňuje a v podstatě zruší kategorie, jako je dobro a zlo, pravda a lež, vina a nevina, tak co se stane? Tak v takovém světě, když to všechno jako zmateme, což se dneska děje, že postfaktická doba a tak dále, tak v takovém světě je každá moc a priorně nevinná. Protože když nefunguje vlastně ty kategorie, vina, nevina, jestliže vlastně na všechno se podívám tak, že to je chvilku tak, chvilku je to jinak a nakonec ty slova selhávají v popisu reality, no tak nakonec vlastně jako ta moc nemůže být nějak odsouzená, protože vlastně ji nemůžeme nějak označit. A to je vlastně ultimátní cíl všech mocných, že, aby se nedalo proti tomu protestovat, protože ani o tom nemůžeme mluvit, že by to mělo být jinak. Tak to je jeho myšlenka, jo? Třeba toto, nesmírně aktuální dneska. Což ještě bych se vrátil k těm hrám. Já bych doporučoval číst jeho hry. Já třeba ne úplně dobře snáším divadelní stylizaci a ne úplně dobře snáším jakékoliv divadelní stvárnění, které třeba nekonvenuje s mojí představou, což jako jsou skoro všechny, ale protože jsem víc filmový. Ale když jsem četl Havlovy hry, tak to jsem úplně objevil jako nový vesmír. Jo? Já jsem viděl předtím nějaké inscenace, viděl jsem záznam inscenací a tak dále. A i když teda musím ocenit divadlo na tahu Andreje Kroba, které to dělá skvěle a ten živý zážitek má samozřejmě velkou sílu, ale dneska, když se tyhle hry skoro už vůbec neuvádí, jo, je těžký do divadla vůbec, tak existuje knihovna Václava Havla, která má online všechny jeho věci, jsou tam jeho hry a čtení jeho her je pro mě jako lahůdkový zážitek, teda to je. Dáme odkaz pod video právě na hry Václava Havla. A já bych doporučoval začít jako lehčíma věcma, audiencí, vernisáží, že jo, což jsou lehké věci jenom na povrch, ale to jsou věci, které máte přečtené za 30 minut, jo, a úplně vám to otevře jako nový svět a pak můžete jít na ty další. Ještě, když se vrátím k té kritice, tak já když jsem nad tím přemýšlel, s kterým jiným filmem bych to porovnával, tak mě napadl film Jobs, který jsem viděl a vlastně díval jsem se, že i to má podobný jako procentuální hodnocení na CSFD a tak dále. A vlastně říkal jsem si, že vlastně je to podobný žánr, je to tak? Vlastně. No, o Steve Jobsovi vznikly dva biografické filmy. Ten první, 2013. A právě to, že vznikly dva biografické filmy, jsou úplně odlišné, tak to docela hezky ukazuje, co všechno se do toho žánru takzvaného biopiku vejde. Jeden je takový jako popisný, je to ilustrace v tom, ten, ve kterém hrál Ashton Kutcher. Je to taková ilustrace historek z jeho života, navlíkají se jako korálky na nitku a tak to nějak jako jde a je to hezký. A já jako fanoušek Jobsa se na to rád podívám. Druhý je velký drama, extrémně stylizovaný od Dennyho Boyla, kde hraje, pomož mi,
prostě od Dannyho Boyla. A to je zase totální jako stylizace, že tam jsou... Příběh s tou dcerou, že tam je... Přesně tak, tam jsou věci, které jako se vůbec takhle nestaly, jsou věci, které se staly léta od sebe, zhrnutý do jedné půl hodiny. Jo, všechno pro to, aby fungoval film, takže dva úplně extrémní přístupy. Ten rozpil je obrovský a mně se líbí oba ty filmy. Jo? Ten extrémnější, ten Dannyho Boyle se mi líbí víc, protože je víc filmový, že? Protože Danny Boyle je větší režisér než ten režisér toho prvního filmu, ale úplně dva legitimní přístupy a každý si najde svý fanoušky a mimochodem měli úplně stejnou návštěvnost v kinech ty dva filmy. Úplně stejnou. To mě připomíná ten citát, že umění je lež, která pomáhá nasvítit pravdu. Takže vlastně jako... Tak jako všechny tyhle citáty samozřejmě to jako hrozně zjednodušují ty složité věci do něčeho, co zní dobře, jako může se to takhle brát, no, je to, mimochodem, když se bavíme o kritice, že jo, tak hezký citát je od Tool, od Reka, jako problém s uměleckou kritikou je, že ji píšou lidi, kteří nikdy žádný umění nedělali, tak jako to je... No, já jsem to spíš myslel tak, že reálně i vlastně jakýkoliv to stvárnění může víc k tomu, že někdo si to pak nastuduje a můžeš spustit diskuzi a i tou nepravdou vlastně můžeš přivést lidi k té pravdě a naopak. Tak, no, takže... a já nevím, jestli náhodou ten citát nebyl spíš, ale jako to se jenom dohadu, zamýšlený spíš jako, že ta fikce, ta konstrukce, ta fabulace může osvítit tu pravdu víc a zvýraznit i víc, než kdybychom ukázali jen tu pravdu. A navíc ta pravda, ona je často tak strašně komplexní a nezachytitelná asi, ne? Jako v nějakém hodinu a půl formátu, tak aby vlastně si člověk z toho odnes jako opravdu tu pravdu. Tak ono jde jako v tom filmu obzvlášť, který opravdu toho může říct jako informačně, třeba jakoby nejmíň, míň než knížka, míň než rozbor, míň než cokoliv, tak aby jako zůstal filmem, tak v tom filmu jde vždycky o esenci té pravdy a o to jako dát na světlo právě tu esenci pravdy. A plus ještě jako ten divák tam musí zůstat v tom kině, no. To není jako úplně jednoduchý, no. Přirozeně, protože to musí opravdu jako fungovat divácky a ono to vypadá, že to není jako složitá taková ta úvaha, ale je to dost těžký. Udržet 90 minut pozornosti nebo 100 minut v tom případě Havla, to fakt není jednoduchý. Takže tam jako se snoubí mnoho kritérií, mě docela zaujala Vítka v jednom časopise, taková měžná kritika, jo, že se tvůrci víc soustředili na formu, to znamená, že Havel vypadá jak předobraz opravdového Havla, perfektně ráčkuje a prostě jsou tam hezké kostýmy. A přitom je to prostě autorská licence a že se tak nesoustředili na tu zápletku. Jo. A proč se teda soustředili jako na tu výpravu? Teď to není teda potřeba. Když vlastně je to celý takhle, tak to, ten Havel mohl vypadat jinak úplně, než vypadat ten reálný. Jo. Já k tomu chci říct asi tolik, že ta snaha samozřejmě vypovědět něco o té minulosti tam stále je, to není tak, že se na to rezignovalo, ale prostě bylo potřeba nasvítit jenom něco, co se do těch 90-100 minut vejde, co vytvoří dramatický oblouk a co opravdu přinese esenci určitou té doby nebo toho charakteru Havlova. A k tomu si myslím, že v dnešní době, která nesmírně dbá na formu, to bez té formy nejde. To nemůže člověk udělat tak, že ten herec by vypadal jinak významně a že by prostě se projevoval významně jinak, protože pak by to vlastně, řekněme, mladý člověk, který o tom Havlovi moc neví, vůbec nepochytil, že jo. Se potřebuje nějak jako navázat, ukotvit do té minulosti. Takže ta výprava, to je podle mě v dnešní době, kde je všechno precizní, že detaily, tak pro mě nezbytný. Tím se musí vůbec začít, jo. A na tom se teprve staví. Takže jako kritizovat to, že se příliš jako teda investovalo času, pozornosti a snahy do výpravy. To mi přišlo jako roztomá kritika. No, kritizovat to, že je to dobře udělaný, to mě taky pobavilo. Ale jinak samozřejmě je takový ten jako asi teda bych si odhadl sen některých kritiků, že bychom natočili film Havel tady jako na telefon, seděli jsme tam já s Václavem, já bych měl cedulku Olga Havlová, ty bys měl cedulku Václav Havel a vedli bychom mnoha hodinové hovory o hlubokých myšlenkách a určitě to tak jde udělat, ale to my jsme nechtěli dělat. Jo? A kdo z toho filmu na první pohled, a už jenom z té definice toho, že je to hraný film do kin, kdo z toho nevidí, že jako tohle nebyla naše cesta, že naše cesta jako byla jiná, tak to je jako zásadní tak školácký nepochopení. Samozřejmě, že jo, tak vy jste dočený tou Amerikou a
už jako jsem z toho pochopil, že jste to točili i proto, aby to obstálo pak v té světové konkurenci. No my jsme to točili tak, aby byl ten film srozumitelný kdekoliv na světě. Tak. Pro lidi, kteří, aby fungoval sám o sobě, aby k němu nebyl zapotřebí dlouhosáhlý úvod hlasatele České televize nebo kohokoliv, nebo jakkoliv erudovaného českého specialisty na Havla, který tam nebude sedět v té projekci, aby všechno vysvětlil. Jo, aby ten film stál na svých vlastních nohou. Tam je důležitý, že my jsme to v tom Palm Springs vymysleli tak, že hlavní roli bude hrát Brad Pitt. Jo. Protože já to pak teda dám jako fotka pod video na YouTube, tak samozřejmě máme řadu fotek Breda Pitta, jak vyplazuje jazyk a má super udělaný vlasy, kde je prostě jedna ku jedný Havel. Jo. Takže to jsme si byli poměrně jistí, že on do toho půjde, že jo, proč by do toho nešel, když to je Palm Springs, že jo, a tam vymýšlíte. Tehdy ještě neměl ani Oscara, že jo, přesně, na to špak za hlavní roli. No. Takže vlastně jako takhle to mělo být, že jo, jako to, že vlastně to pak nějak nedopadlo, jako já vlastně ani, připlatit, no. Ani nevím, proč to nedopadlo vlastně. My jsme nějak jako my jsme byli v kontaktu s manažerkou, která byla v kontaktu s jeho manažerem, takzvaná klasická LA story, a půl roku lítali maily tam a zpátky a já jsem byl v kopii těch mailů, takže vím, že to probíhalo všechno. A ve výsledku já jsem tak postupně, jak se to táhlo, tohle jednání, to začal tu myšlenku opouštět a říkal jsem si, jako bylo by to bezvadný, ale vlastně taky by bylo bezvadný, kdyby ten Havel mluvil česky a kdyby to nevypadalo jako nesnesitelná lehkost bytí s Daniel Day-Lewisem, kde došlo k naprostému pomílení. Že jo? Tam jako na druhou stranu, já to jako chápu, protože když z jakési rozvojové země napíšou Bradovi Pittovi, že se bude dělat takhle složité téma, tak pravděpodobnost, že to téma nakonec dopadne dobře sfilmované, je vlastně docela jako malá. Teď si jako ještě ten Pitt, kdyby se to k němu vůbec dostalo, uvědomí, že bude režírovat nějaký jako režisér, který předtím natočil jeden film a tak dále. Jo. Ono nakonec třeba nedopadlo ani, tak asi to můžu tady prozradit, chtěli jsme nakonec od Rolling Stones tu slavnou píseň, která byla oblíbená Havlova a hrála se na jeho pohřbu velkolepém od Rolling Stones You Can Always Get What You Want. A proč to jako nedopadlo, jo? Já to vlastně nechápu, protože jsem to různě zkoušel. Já si prostě myslím, že skutečně řada lidí se hodně bává, co z toho vypadne. Jako vlastně takhle komplexní, složitý téma. Někdo na drzák a takzvaně se rozhodl uchopit, dorvat to do nějakého cíle. A teď se jako každý uvědomoval, to bude první interpretace filmová toho Halova života. A to může dopadnout strašně. A ty s tou ní vlastně vyměkli, že by na konci oni zahráli. Já si to myslím, že prostě na konci nějaké béčkové blbosti by se ozval ten jejich song, takže radši si myslím, že jako technicky v reálu to bylo tak, že my jsme byli samozřejmě v kontaktu s jejich agenty, že oni jsou zastupováni agenturou, která tyhle ty věci řeší, protože jim tam chodí, dokážu si přesně stovky nebo tisíce těch jako požadavků a requestů z celého světa pořád, že někdo chce si dát do svého filmu písničku od Stoneu. S těma jsme to řešili, posílali jsme film a tak dále s touhletou agenturou a pak přišla korona a najednou se měsíc neozývali. A po měsíci, protože to je agentura sídlící na Manhattanu, ti komplet zavřeli jako kanceláře. My jsme mysleli, že komplet pomřeli, najednou nevracejí telefony. Po třech měsících intenzivního jednání, jo, jaká bude cena, kolik minut použijete, v jaký souvislosti, pošlete nám scénář, pošlete nám sestříhaný film a tak dále. A nakonec z nich jako vypadlo jenom, že teda ne. Jako, a už to nechtěli ani nějak asi komentovat. Měli spoustu svých jiných problémů. To bych si tak představil. Pojďme se ještě trošku vrátit k Havlovi, jak by vlastně obstál v té dnešní době. Já jsem si občas si tu otázku kladu. Co by dneska Havel dělal, jak by se choval v době sociálních sítí, v době vlastně té postfaktické. Tak jaký na tohle máte pohled? Havel v dnešní době? Krátce já zodpovím. V současnosti by intelektuál typu Havla, který vnímal tu neskutečnou komplexitu světa a snažil se zodpovědně k tomu přistupovat, by vůbec neobstál, ani trochu. Možná by obstál jako nějaký divadelní člověk, jo, to znamená ten, kdo tvoří pro nějakou skupinku, nějakou bublinu, ale jako politik to je úplně vyloučeno naprosto. A ostatně já si myslím, že to celý bylo naprosto anomálie, prostě byla to jakási skulina, já už jsem to říkal v tom rozhovoru, že co jsme měli spolu kdysi dávno, deep to, v času a prostoru, kde se zrovna tohle to událo. A proto mu ten svět tak strašně tleskal, protože ani sám svět nedokázal pochopit, že ten člověk je v nějaké obskurní zemi hlava státu.
To je vlastně stejný fenomén jako Dalajláma jistým způsobem. Je to prostě naprosto neuvěřitelný. A v dnešní době by to bylo úplně nemožný. Pojďme si to říct na rovinu. Já bych jako trochu šance bych mu dal v tom, že podle mě Havel dokázal docela, jakkoliv byl samozřejmě velký intelektuál, tak dokázal srozumitelně a jednoduše formulovat složité myšlenky. On jako nějaký takový to nadání pro ten pop, jo, pro ten popový přístup měl. Víš, že dokázal jako zhrnout kolikrát jako komplexní věci do jednoduchého sloganu nebo jednoduše stravitelného hesla pro masy. Ale na druhou stranu to by byl by podle mě vždycky v opozici, byl by vždycky v menšině dneska. Dneska jako, jsou ten hlavní proud jako že by je mnohem jako dneska ošklivější, jo, a mnohem zákeřnější. To se vlastně změnilo, že od té doby jako Havel, že ve srozumitelném světě. On ostatně řekl někde v 90. že jejich pozice disidentská byla jednoduchá, protože měl jasno, co je dobro a co je zlo. On to viděl úplně každý, ale ne každý měl odvahu proti tomu vystoupit. Nicméně jako jak to je rozděleno, to bylo zjevný. Ví dneska v tom Babylonu, který se odehrává kolem nás, zmatení všeho, co je dobro a co je zlo, jak ty věci opravdu jsou, i když člověk má kritické myšlení a snaží se zkoumat a odpovědně přistupovat k faktům a zprávám a všemu, tak vlastně si jistý, 100% být nemůže, a když tak u velmi jako jednoduchých témat. Jo. A to vlastně produkuje, tak jak já na to koukám, u lidí v demokratických zemích nejistotu. Nejistota znamená, že prostě jako oni se snaží té nejistoty zbavit, chtějí jednoduchá řešení. To znamená, že hledají lidi, které ta jednoduché řešení nabízí a samozřejmě ještě navíc srozumitelné řešení, což je většinou řešení ekonomické. Jako co nakonec vám zbyde v peněženkách a jak se budete mít a na všechno ostatní se vykašleme, to je příliš komplikovaný. Takže to plodí, to plodí vůdce taky, jako už jsem to řekl před chvilkou, který jsou atavisticky, téměř až jako kdysi dávno, z opičích tlup, podle mě se to nezměnilo, predestinovaný k tomu, že jsou ta alfa, mají takovou tu jako drzost, jo, boldness, no, takový ten jako... Pravda s velkým pl, často, že přijdou, no, jo, vůbec neřeší kategorie lež nebo pravda, já si myslím prostě jako účel světí prostředky, prostě těm lidem to naservírujou a ty lidi ani nečekají, že budou mít nějakou integritu, oni nečekají, že budou mít nějakou konzistenci, nečekají, že hrají pravdu. Oni jenom čekají, že jako ochrání, jo? Že v těch složitých, zmatených dobách je nějak provedou tím chaosem, protože oni vědí a protože si o moc řekli, tak jim tu moc dáme. Jo? Když to Havel, ten si vlastně o moc nikdy říkat nechtěl, on tam jako vždycky skončil, nakonec teda si řekl, to viděli v tom filmu, ale sám pochyboval, že jo, jestli to jako má dělat, nemá to dělat a samozřejmě takovej ten jako staro-řecký ideál, že vládce by měl být ten, kdo vlastně vládnout nechce. Jo, to vůbec dneska nefunguje, protože naopak vlastně ten alfáč je to, co ty lidi, po čem ty lidi touží. A to je univerzální odpověď všem těm intelektuálům, kteří se ptají, jak je možné, že Putin jako v Rusku, jak je možné, že Trump v Americe a pan Erdogan jako v Turecku. Právě proto, jo, Bolsonaro Brazílie. Tohle jsou tyhle ty alfa samci, alfa opičáci a samozřejmě pro svět si pak můžeme domyslet, co to znamená. Alfa opičáci je hezká definice moderního leadershipu. Jo, no je to prostě pro, já mám pocit, že pro 80-90% společnosti to je to jednoduché přehledné řešení, na který oni stačí mentálně, že jo, který jako zprocesují a všem dává smysl, že nejdřív se musíme najíst a pak, jestli zbyde nějaký čas a peníze, tak se můžeme věnovat něčemu dalšímu, kultuře, myšlení nebo tak těmhletěm jako podružným zbytným věcem, že jo, ale první jsou ty jako plný břicha a to když jako vystoupí někdo jako, nebo Mečiar třeba, když vystoupí a řekne, že tohle to zajistí a že... Musíme si uvědomit jednu věc, zatímco Havel hledal pravdu. Já si myslím, že hledal pravdu vlastně tak, jak třeba říkal Masaryk, že demokracie je diskuze. Jo? To je to hledání, to je nebát se jako selhat, ale znovu zreflektovat a vlastně posunout se dál tu situaci a třeba updateovat názor. Tak jako běžný člověk pravdu od přírody, na to jsou jako behaviorální výzkumy, pravdu nehledá. Jo? Tomu se dokonce říká jako konkrétně spojením kognitivní pohodlnost. Hledá úplně něco jiného. Hledá vlastně jakýsi atavistický pocity. Jo? Jo. A ty pocity vůbec jako nemají co dočinění s raciem, protože pořád ta pravda, to je vlastně jako filozofie, v tom jsou ty slova. A nakonec vlastně v tomhle tom super komplikovaném, super chytrým, na vědě založeném světě
bohužel převládá pořád jako ta opičí tlupa, jo, a ten jako a ta atavismus a ještě víc než kdysi, protože prostě ty lidi nakonec vlastně mi připadá, že jsou jako stáhnutí tou nejistotou, prostě každý cítí, že se něco děje, někam se to jako řítí, nikdo neví kam, a tudíž vlastně jako jakýkoliv řešení, který je příliš nejistý, příliš pofiderní, zvláštní, ne. Jako pojďme za tím obečákem, klidně ať krade, klidně ať je to gauner, ať někoho zabije občas, ale prostě on ví a někam nás táhne a má tu jistotu a my tu jistotu od něj máme a tu cítíme, že on ví a prostě chce to, pojďme za ním. Jo, je to... Bude jídlo v obchodech, nebude drahý a to je to nejdůležitější, že jo, ve výsledku. Mě k tomu napadá, teďka nedávno byl nějaký rozhovor se zakladatelema internetu, a že vlastně jsou hrozně zklamaný z toho, že očekávali, že jako vynálezce internetu, že když budou mít lidi v kapse, veškerý znalosti lidstva, takže konečně pochopí komplexitu světa. To je ta známá romantická vize. Dokonce jako byl takový ten manifest, že slavný, kde se říkalo, že ten internet by neměl být vůbec dotčen těma korporacema a tak dále. A tam vlastně romanticky bude mít každý svůj prostor, každý si bude roven. A jak to dopadlo, jako vždycky to dopadlo, že jo? Což je tržiště, no, jako, je z toho... Emoční tržiště, to je ještě... Nepřekvapivé, že to tak dopadlo, no, ale prostě já bych řekl, situace, že člověk má jakýsi ideál, je správná, protože pořád je možno se skrze nějaký regulace, jo, společnou konsenzuální dohodu k tomu ideálu vracet. Bez toho ideálu by se vůbec člověk nevěděl, kam má navigovat. Ale fakt, že ten ideál se ztratil, to je to strašný, jo. Já bych řekl v dnešní. A to ten Havel zase jako bych řekl, je krásný příklad par excellence pro svět znova, protože mu ty svoje ideály nikdy nestratil. Jo. Někdy vypadal, že prostě přesně trefil dobu, pak vypadal, že už tu dobu zaspal, protože mu pořád hájil to samé, že jo, jako ke konci jeho života. Ale prostě jako ty ideály jsou nesmírně důležitý, bych řekl. A protože že dneska třeba typicky, to se mi zase líbilo na tom rozhovoru, co jsem měl s Michalem Žantovským, který ho znal z první ruky, napsal o něm životopis, tak on tam měl ten hezký návrh, sakra, když teda jako si chceme koupit anonymní SIM kartu, tak se musíme identifikovat, jo, kdo jsme, že jo, a nebo Apple kartu, když si člověk kupuje. Jo. A jak je možný, že jako na socnetu se nemusíme identifikovat, že tam založí účet pod falešným jménem, identitou kdokoliv, jak je to možný vůbec, že neexistuje nějaký globální požadavek pro sítě, komunity, řekněme na 1000 lidí, aby každý ten účet byl verifikovaný. A kdo to nedodrží, stejně jako banky, když nedodrží to anti-money laundering, že jo, nebo KYC policies, tak mají ohromné pokuty od regulátorů. Jak to, že nejsou regulátoři sociálních sítí? Kde to jsme? Teď je to logické, že to tak má být. Ale není. Protože ty ideály se vytratily a my ani nevíme, že to máme chtít. Já ještě bych se i vrátil k tomu, jak jste říkali, přesně to zklamání zakladatelů internetu, tak já myslím, že stejným zklamáním si procházel Havel v polovině 90. let, kdy od poloviny 90. let dál, pak asi už po zbytek života, kdy po tom prvotním nadšení ze svobody se ta česká společnost začala právě přiklánět už jenom k těm nejjednodušším, primitivním, jako ekonomickým... Doufujeme, že ne už jenom, ale ekonomickým, že to je kivadlo. Já furt doufám, že to je kivadlo, který jakoby to zase vrátí zpátky. A doufám, že i třeba zase váš ten film k tomu může zase otevřít jako téma nějaký morální integrity. Mě by teda úplně stačil ten film Oslovil mladý lidi a vlastně oni věděli, kdo Havel, to bylo super. No. Protože vlastně, když se člověk baví s mileniálama, tak oni teda tuší, že to byl nějaký prezident. Celebrita, že jo, což je zajímavý pro ně, jako, jo, že byl slavný. Že slavný přesně, zahraničí, ale vůbec neví nic jiného. Což mi připadá, že vlastně třeba, a to se mi líbí, že se podařilo udržet, že ten film má Slavku v jakýsi patos, jo? Jsme se pořád o tom bavili. Není to moc toho patosu. A já jsem vždycky říkal, není, dejme tam víc toho patosu a prostě dejme tam hollywoodskou hudbu, protože sakra, jako ten patos tam opravdu jako jednak v jeho životě byl. A druhá, dneska, když my se tady všichni toho patosu trošku bojíme, tak to tam naopak těm lidem ukažme tímhle způsobem, protože sakra, jako to je to, co si nakonec člověk odnese v té dneska cynické době, možná jako nejdůležitější emoce z toho filmu. Ale tohle přesně už říkal v tom našem prvním rozhovoru, že Američani se nebojí patosu, no, jasně. Ale že ty Češi se toho bojí. Proto ty americké filmy vládnou světu, že jo? Proto jako 98% všech filmů, na které chodí generace pod 40, která těm citům podlehne snadněji, no ne podlehne, ale která víc jako je otevřená nějakému pocitovému zážitku, než racionálnímu diskurzu, dejme tomu, tak jde na americké filmy, protože oni se naprosto otevřeně často bez vkusu, o tom se může diskutovat, pak
jenom o té míře vkusu, ale rozhodně to pro ně alfa a omega jsou emoce ve filmu. A to je pro to médium jako to, co, v čem je nejsilnější film, že může vyvolat emoce, které kniha, esej, čtení nebo pro mě třeba ani divadlo vyvolat nemůžou, a to je tím, že když se ta obří mašinérie filmu povede a vydestiluje do 100 minut ty obří prostředky a to obří úsilí toho natáčení, tak to může vyvolat ty nejsilnější emoce. A skrz ty silné emoce do nás můžou vstupovat věci, které ve výsledku přes to ratio by nás tolik nezasáhly. Jo? A nebo minimálně to může otevřít cestu k nějaký další racionální reflexi nebo sebereflexi, no, ideálně. Jedna z otázek, která mě hodně zajímá, vás osobně, jak ty Havlovy hodnoty a ten příběh vlastně osobně inspirovaly, nebo respektive, co byste chtěli, abyste si vy z toho do svého života odnesli? Je něco takového? No mně to přijde v té jednoduché formě, ve které to i ukazuju ve filmu. Mně to přijde jako krásný příběh člověka, který se rozhodl, že bude žít pro něco vyššího, pro něco, co přesahuje jeho každodenní starosti, všednosti a každodenní existenci. A to je nádherný, je to inspirativní a já bych byl rád, kdybych jako byl víc jako on samozřejmě a častěji. Já vždycky říkám, že já jdu do kina s tím, že doufám, že mě to udělá aspoň na 2-3 dny trochu lepším člověkem, že konečně zavolám mámě, kterou jsem 2 měsíce jako neviděl, jo, protože si uvědomím jako celou tu konečnost života a tak dále. A tohle přeneseno, jako bych chtěl, aby fungovalo s Havlem. Za tebe? Jako tam je řada věcí, mě jako fascinuje zejména Havlův nikdy nekončící boj v hledání pravdy. A to mělo mnoho rovin, jak už jsem tady zmínil ten jazyk. On rozpitvává jazyk a ukazuje prostě, jak správná slova mění dějiny. To je nesmírně důležitý. Ale třeba pro dnešní dobu to hledání pravdy je i o tom, že co je vlastně protikladem pravdy? Já si myslím, že to nemusí být nezbytně lež, že žijeme jako ve lži. To může být třeba i populární orwellovský doublethink. Jo. Doublethink znamená, že udržujeme dvě pravdy v hlavě, které jsou spolu vzájemné kontradikci. Jo. A to vypadalo jako taková vtipná utopie v rámci té jeho knihy, ale dneska se to třeba děje. Jo. Na všech úrovních, na západě, na východě, v Číně. V Číně to nikoho nepřekvapuje, že jo? Tam jako zároveň musíte věřit, že Čína prostě jako udržuje stabilitu velké země a zároveň prostě chápete, že vlastně je to obskurní totalitní režim a vy se musíte na vykličkovat v rámci toho režimu. Takhle to asi mladí lidi jako vnímá a nechtějí žít v Číně a chtějí někam zdrhnout, když na to mají peníze. To nás nepřekvapuje. Ale jako teď, co se děje na západě, že jo, tak jako je tady známá kauza českého profesora chemie pana Hudlického v Ontáriu v Kanadě, kde on jako napsal nějakou esej, tu esej mu časopis uveřejnil vědecký, pak mu ji stáhl a on tam říká, v dnešní době pojďme přijímat kandidáty podle jejich schopností, ne podle jejich příslušnosti k nějakým minoritám. Jo. To tam jenom říká. A prostě jenom protože vyzývá k této diskuzi, tak se teda děje, že se ten jeho článek stáhnul a ta univerzita říká, tahle to se nemůže myslet, minority jsou to důležité, musíme prostě se snažit, aby každá minorita byla zastoupena a tak dále. A zase, vy nemůžete chtít, aby se přijímali lidé podle svých schopností a zároveň preferovat vlastně každou minoritu, aby byla stejně zastoupena. To není možný. To jsou dvě vlastně kontradiktorní věci. Nemůžete chtít cancel culture, nemůžete chtít rušit prostě věci, které se někoho dotýkají, někoho urážejí a zároveň požadovat svobodu slova. To není možné. Jo? A tohle to je vlastně opravdu trošku bláznivý svět a myslím si, že stejně jako v minulosti je třeba se vyznat v tom, co se vlastně odehrává a pochopit, že ten boj opravdu znamená, že jako ta pravda nakonec je nějaká jedna. Jo. To není jako, že si vybere člověk 10 pravd a všechny hájí najednou. Jako. Může to udělat, může to být pro někoho výhodné, například pro politika, ale samozřejmě to nikdy nikam nevede. Jo. Jak potom už tak mě přesně napadlo, že já bych skoro všechny ty velký témata poslední doby, ať už Black Lives Matter nebo Me Too, tak bych dokázal obhajovat z obě ty strany dostatečně plameně a sám na konci vlastně nevím, ke který té straně se přiklonit. A docela by bylo zajímavý
jak by to okomentoval Havel, nebo respektive jak by o tom udělal divadelní hru. Já si myslím, že samozřejmě to vůbec neznamená, že jako má zvítězit jedna nebo druhá strana. A v tom myslím, že jako zásadní poselství. My jsme na této zemi nakonec všichni dohromady. A ohromný podle mě úkol, který se musí nebo nemusí podařit, je, že se potřebujeme domluvit. Buď se domluvíme a nebude to bolet, a nebo se nedomluvíme, budou nějaký šíleně bolestivý konflikty, jako už tady bylo několik světových válek a tak podobně. A v rámci toho, co pak uvidíme, to utrpení, že jo, a všechny ten zmatek, který vlastně se bude odehrávat, nakonec se změní mindset jako lidí, takže se vlastně domluví. Ale otázka, co předtím, než se domluví, pokud se teda úplně nevyhladíme, proběhne. Jo. A řekl bych, že prostě tím pádem to zkoumání toho světa je velmi podstatný, protože jestliže může to zkoumání přispět k tomu, aby se změnil bez té o nějaké ohromné bolesti a chaosu vyvolaného mindset lidí, tak pojďme to řešit. Co by řekl Havel, těžko říct, ale myslím si, že existuje nějaký druh nějakého kompromisu, že prostě všechny strany můžou být vlastně spokojeny a nemusí třeba typicky, jako když vemu teda ten příklad přijímání nějakých studentů podle jejich schopností, tak třeba můžeme říct, že to vždycky nemá být podle schopností. Teď jako někteří lidé prostě třeba jsou od začátku znevýhodněni, jo, protože prostě pochází z nějakého chudého prostředí. Pojďme tam dát nějaký jako druh úvahy, že prostě pojďme přijmout nějaký procento těch studentů, jiný prostě jako podle schopností. Všechno se to dá vymyslet. Ale prostě univerzity je třeba, na to dělá, tak druhá. Je třeba ta diskuze, jak říkám znovu, ten Masaryk, demokrat. Je diskuze, ale potřebujete ty demokraty k tomu, abych to o tom chtěl diskutovat. No přesně, já si myslím přesně, to gro je v té diskuzi, ve které se hledá nějaká rovnováha, že jo, nějaká symbioza. A ta rovnováha se u ostře vyhrocených témat najde jenom v tom, když každá strana bude ochotná jako akceptovat odlišnost té druhé strany. Jo, to nejde o to, aby vyhráli tihle na celý čáře a vyhladili ty druhý. Že jo, jde o to, aby se našel rozumný způsob nějakého soužití, nějaké koexistence, ve kterém je prostor pro obě ty strany. Já to mám teďka hnedka ze včera z první ruky, protože jsem asi 4 hodiny na sociálních sítích obhajoval feminismus. A neznamená to, že 100% souhlasím se všema tezema feminismu, ale jako šel jsem do těch diskuzí a dostal jsem takovou strašnou čočku, takovou sprostu. A vlastně pak už jsem v druhé vlně neobhajoval feminismus, ale obhajoval jsem přesně tu demokratickou diskuzi, že říkám, že přesně Masaryk říkal, že demokratická diskuze není boj, ale je to vlastně chuť se vzájemně pochopit a společně nějak tu pravdu poznávat, že jo. A to ty lidi vlastně v těch diskuzích dneska nedělají a dneska ty diskuze jsou čistě jako bojová, bojové prostředí. Já mám jako technickou věc k tomu, jo. Třeba konkrétně k diskuzím o feminismu. Mě jako hrozná škoda, že pod feminismem si většina lidí představuje nějakou tu extrémní podobu nebo ty výstřelky, že jo, ty anomálie feminismu, kdy opravdu už zoufalí lidé dělají zoufalé věci. I to je legitimní, ale tohleto si ta většinová společnost většinou jako s každým hnutím si spojí ty nejzoufalejší projevy daného hnutí. A to je hrozná škoda, protože pak jim unikne spousta odstínů, nebo unikne jim dokonce podstata toho hnutí, nebo to, o čem to má být. Jo. Takže proto už je dneska feminismus jako pejorativní slovo pro většinovou společnost, stejně jako intelektuál bylo za socialismu pejorativní slovo pro většinovou společnost. Nebo pravdu láskař, jo. Přesně tak, jo. Přitom jsou to všechno jako věci, které jsou ze své podstaty dobré, nekonfliktní, správné, aspoň teda zase podle mého, a nebo minimálně jako validní témata pro diskuzi. Jo, ale kolikrát ty lidé odmítají tu diskuzi a už to rovnou hejtují všechno jenom kvůli tomuhle. No. Protože ten mechanismus je jasný, to se jmenuje argumentační faul slámovýho panáka, že oni vlastně vezmou ty největší extrémy a na tom ukřižují celou tu myšlenku. Takže vezmou ty nejvíc bizarně oblečený lidi z Prague Pride a ukážou to těm babičkám, řeknou, chcete, aby takhle vypadaly vaše děti? Přesně tak, no. Nechceme. Vezmou tu nejvíc extrémní feministku, která někde prostě ta kauza v Rusku a nakonec se ukázalo, že to byla i falešná kauza, že chodila a borcům, co měli roztažený nohy v metru, tak jim lila savo do rozkroku. Řekli, tak to jsou feministky, to tady chcete. A to je vlastně argumentační faul. A vlastně chytrý člověk by měl pochopit, že kdykoliv tohle někdo dělá, že na základě extrému odsuzuje nějakou širší ideologii, takže vlastně to je argumentační faul. A to jsem včera se postavil proti Bernardovi, který to v reklamě udělal, že tam prostě vzal ještě nějaký bulvární titulek, že feministky chtějí, já nevím, fifinku z 4 lístka
vymazat nebo něco, jako dost extrémní titulek ještě z normálně dezinformačního webu, a Bernard to použil ve své reklamě, jako svět se zbláznil a tak dále. A mě to vytočilo právě v tom, že to je strašně jako jednoduchý útok, který vlastně můžeš udělat na kohokoliv, a snažil jsem se tam obhajoval tu komplexitu feminismu, což jsem těžce narazil, ale stálo to za to. Mě to vlastně nějakým způsobem furt naplňuje to zkoušet. No, ono je to bohužel jako ta bulvarizace všeho je už, ale možná vždycky byla, jenom dneska má obrovský prostor, že? Ta bulvarizace mediální. Možná to tak vždycky bylo. Já si taky myslím, že dejme tomu v 18. století ta 90% většinová společnost nebo 80% většinová společnost taky jako upalovala čarodejnice, že jo? Když přece někdo dokáže bylinkama někomu vyléčit nemocnou nohu, tak patří na hranici, protože ve spojení s ďáblem, že jo? To jako běželo vždycky. Ale dneska jako to nastavení, ten otevřený mediální prostor bez jakékoliv regulace zrovna nahrává těmhletěm jako senzacionalistům a no, extrémům. Jako to tragický, že samozřejmě jako ta bojová návada, doplněná o bojová slova, velmi sprostá často, tak panuje na obou stranách. Jo. Ale řekl bych, že ty, co chtějí změnu, tak by měli chápat, že oni jsou ty, co prostě musí přesvědčit ten zbytek. Ale oni to chtějí násilím často, oni to chtějí hned, oni nechtějí nic čekat. Jo. A samozřejmě tím pádem takový ten běžný člověk, když vidí vlastně tenhle ten druh nátlaku, tak se jako tomu nátlaku brání taky, jako protitlakem, logicky. Jo. Takže když máme příklad, asi naprosto správná, dobrá věc, Greta, že jo, tak jako určitě skvělý, že nasvítila téma, který do té doby prostě nebylo nasvíceno dostatečně, ale prostě tím způsobem, jak to jako provedla, tak si myslím, že jako tu diskuzi nezahájila nakonec, že jo, což teď vidíme, jako prostě, že to nepokračuje někam dál. Prostě to byla válka, jo. A já si myslím, že i v těchto tématech nakonec se to musí diskutovat, jo. Musí se prostě najít nějaký cesty. A jako samozřejmě ne, že to jako budeme jakože diskutovat a pak to někde jako vynecháme, jo. Ale prostě důraz na tu snahu a na to prostě jako vnímat protistranu a vlastně uvědomit si, co je možné a tak dále. No. Takže bohužel ten svět je takhle rozpolcen, bych řekl, a jako jak to teda sjednotit, to je teda veliká otázka, ale myslím si, že nakonec, protože zkrátka tady spoužit musíme všichni, tak se to nějakým způsobem vyřešit musí. No. Zrovna, pardon, jenom to doplním a znovu to navážu na náš film. Zrovna Havel byl na tohle to skvělý, že jo, protože vystupoval ne z té pozice toho alfa samce, ale z pozice toho outsidera, který tak jako navrhuje nebo zkouší jako poradit. A to si myslím, samozřejmě jako to, že nám kritici vyčítají, že to byl jeho vědomý postoj a my to ukazujeme jako nějaký jeho nevědomý postoj. Pro boha, to jsou žabomyší války, ale je to něco, co fungovalo. A ta pokora a soucit se všemi ostatními a to potlačení nějakého vlastního ega na úkor služby společnosti zrovna jako otvíralo spoustu dveří. No. Hele, já si dovolím jednou nesouhlasit, ale na mě vlastně Havel působí jako alfa samec jiného typu, protože on byl úspěšný, on měl ty ženy, on jezdil v luxusním autě, byl ten jako, on v té době musel být jako hustej, takže když ho někdo potkal na té ulici, tak si řekl jako wow, ale byl jinak, ale byl podle mě alfa samec té doby. A nebyl na první dobrou, víš, nebyl mediální prostě alfa samec, že se ho viděl 5 sekund a pochopil jsi to. Co všichni ty dnešní lídři vlastně jsou ti jako 3-sekundový, 5-sekundový prezentéři, který prostě stoupnou a ty to mají v sobě. Jako. Samozřejmě. Nebyl fyziologicky, ale takhle, ale to vlastně určitě ne. Ale ten status té společnosti měl. Že? No, takhle mně přijde, jako, že určitě, tenkrát ano, určitě. Ano, on měl ty, jako vlastně měl ty vnější atributy toho, jo. Dejme tomu ten Mercedes a tyhle ty, jako ten úspěch a tak dále, takový ty základní atributy toho, co se připisuje těm alfa samcům, který teda jako mě jsou vždycky hrozně legrační. Ale já mám pocit, že on si taky jako trochu uvědomil, že to je jako nějaká legrace, že jo, nebo jestli neuvědomil, tak to jako je legrace i tak. A on rozhodně jako byl mnohem jako přemýšlivější na to, aby někým takovým byl. A ve výsledku jde o to chování. Jo? Že i když měl ty vnější atributy, ten úspěch, ten krásný byt, tu velkou krásnou chatu, to auto a tak dále, což třeba určitě na takový ty jako slabomyslný holčičky, který jako právě pasou po těchto těch alfa atributech určitě působilo. A on se tomu asi zase jako tolik nebránil nějak, nebo jako neodmítal to si myslím, tak stejně si myslím, že to jako byla jenom spíš kamufláž, kterou jako ty v tom vidíš.
jo, že, kterou ani on podle mě vědomě nevytvářel. Já jsem si klad otázku toho, že vlastně pokud někdo má úspěch u žen jako muž, tak vlastně není ňouma, tak jak někteří se mu to snažili to, ale že vlastně má to charisma měl. A to charisma měl jiný, než má Trump rozhodně na úplně druhé straně spektra, ale furt v té společnosti na nějakým jako no, jenže, na ty ženy většinou je čas, že s ní jde třeba člověk na večeře má hodinu, jo. Když to volič, na voliče má ten politik pár sekund, to je ten rozdíl. Tak no. Hele, to ještě k tomu charisma, jo, to samozřejmě nemůžeme brát jako, že žena je jedna a ta se takhle rozhoduje. Pro spoustu žen, OK, charisma spočívá v těch nejprimitivnějších jako alfaznacích, pro spoustu žen to charisma spočívá v úplně jiných věcech a těch věcí je jako milion. A on zrovna, jeho specifické charisma spočívalo v tom, že nebyl takzvaně na první dobrou, přesně jak to říká, že nebyl hlučný, nebyl takový ten jako bouřlivák. A to my jsme se snažili ukázat ve filmu, to když já jsem včera měl zrovna nějakou debatu po filmu a tam se mě ptali diváci, říkají, a proč on teda měl ten úspěch jako u žen, proč jste to neukázali, čím byl pro ty ženy zajímavý. A já říkám, no tak jako za A, jako čím měl úspěch u žen, to je jako pořád jako částečně velká záhra i pro nás, ale naše vysvětlení, naše, to je jako spíš jako legrácká, ale mý vysvětlení je, že on měl úspěch u žen, protože se o ně doopravdy zajímal, že to je to, co se v tom filmu snažíme ukázat tou scénou, když poprvé potká Báru Seidlovou, která se později stane jeho milenkou, tak my vidíme, že Bára Seidlová má nějakého manžela, který ji utlačuje, který bere cigarety, peskuje ji, že jo, chce ji odlifrovat domů a chová se jako takový ten klasický alfa muž, jo. Když to Havel tam vystoupí, jako takový, že to jako pozoruje, ani jako se jí nezastává nějak, ale pak i ty cigarety znovu nabídne, když si chce dát cigaretu, proč by se nedala. Když Bára Seidlová zakašle po té cigaretě, tak on zakašle s ní, že udělá jako jemný fórek, jakože projeví tu solidárnost. A tím je jí nějakým způsobem zajímavý a potom později, když je tam ta mikulášská scéna, lidé podpisují chartu, Bára Seidlová chce podepsat chartu, manželka postavy, kterou hraje Standa Majer, a její manžel jí to vytrhne ten papír, že, spod ruky a říká, zbláznila se, jako jsi matka od dětí, jsi máš stará od dětí, víceméně ji posílá zpátky k té plotně, do té tradiční role a Bára jako hledá oporu u Havla, že, který ještě tak jako neví co, tak vyběhne z toho bytu, Havel vyběhne za ní a tam vlastně teprve v soukromí se odváží jí nabídnout tu jako velice důležitou zodpovědnou úlohu toho, že vyveze chartu na západ, že se naučí chartu, vyveze ji na západ. Obrovskou věc a na základě toho, že toho projeveného respektu k ní, jako ona se do něj nějakým způsobem zamiluje, nebo dejme tomu si získá jako její přízeň, tam proběhne ten první polibek. Takže ano, je to zjednodušené na nějakou základní řeč nějakých jako filmových scén, znaků a symbolů, ale podle mě to tam je. Super. Já bych ještě řekl třeba, pro mě bylo fascinující, že asi obecně ví, že on své poslední narozeniny slavil v Doxu u nás. Tam je taková ta scéna, už jsem o tom někde mluvil, že se ho někdo zeptal, jaký má smysl naše existence. Jo, tak to tam jako tak vykřiklo a on jako se opravdu upřímně zamýšlel na tou otázkou a pak odpověděl udržet civilizaci. Jo, a to je zase jenom jako znova v tom jeho vidění vlastně ta zodpovědnost. Člověk jako nemůže prostě se utrhnout a jako být ostrovem sám pro sebe. Jo. Vlastně my tady něco tvoříme, někam jdeme, jsme v nějakém procesu evoluce a prostě jako pokud existuje nějaký veliký smysl pro lidstvo, tak je to prostě jít kupředu, rozvíjet dál a dál potenciál, který tady jako lidstvo máme, tvořit, jo, a tak dále. Ale to není jisté, že to takhle se nám podaří. Jo. Existuje řada vtipných paralel k tomu, co on tam řekl, to je totiž geniální odpověď, jo. Byť teda jako má dvě slova. Například takový ten Fermiho paradox, proč nevidíme mnoho mimozemšťanů kolem na planetách, které zkoumáme a tak dále, proč to vypadá, že jsme ve vesmíru sami. No protože možná, když je civilizace dostatečně komplexní, tak vlastně se neudrží, protože prostě se rozhádá natolik, až se vybije a začne to zase znova od začátku. Čili je jako ta snaha nakonec dojít k nějakému konsenzu. Jo. A vlastně mít každý odpovědnost vůči něčemu, co přesahuje, je jediný podle mě návod a v tom je ta jeho nekonečná nadčasovost, jak tu civilizaci udržet. Protože bez té odpovědnosti každým člověku nemůže vlastně k tomu nikdy dojít, k tomu držení. Protože když každý bude hájit tam svůj zájem,
je to geniální na všech rovinách. Jo. Když člověk vidí dneska třeba Evropská unie, chceme ji nebo nechceme. Jo. Jako, když bychom byli jako chytrý, jak si řekneme, ne, my máme korunu, pojďme si hájit tady Česko, že jo, naše Brexit, že jo, super nápad a tak podobně. Ale ta velká vize je to sjednocení. Za všechny možné útrapy a náklady pojďme udržet ten větší celek. Protože jako, když budeme dohromady sjednocení, tak to má smysl. Ale to se nevyplatí ekonomicky, to se vyplatí jako idea. Jo. A udržet civilizace se možná nevyplatí ekonomicky pro nějaký jako národ, člověk nebo pro nějaký společenství. Jakoby. Jo. Možná se to nevyplatí. Ale v tom velkém obrazu, jo, že teda někam jdeme dál, samozřejmě jako to, že se to nevyplatí, je jediná možnost, jak se chovat. A jemu se taky Havlovi řadu věcí nevyplatilo. Nevyplatilo se mu sedět 4 roky ve vězení. Ale nakonec se ukázalo, že bez tohohle toho všeho by nikdy nezískal respekt široký okolí. Patrně by neproběhly věci, jak proběhly, nebyl by prezidentem. To znamená, jedině dělat věci, které se jako v tu chvíli nevyplatí, jo, pro nějaký vyšší ideály, je možná jako ten hlavní odkaz Havla, který jako si tady můžeme mezi sebou jako do nekonečna šerovat. A já vám děkuji, že jste se pokusili zprostředkovat světu skrz film, protože já to považuji úplně stejnou věc, že to je to zásadní, mít nějaký hodnoty, ideály, morální integritu a nerozpadnout se v tom morálním relativismu. Takže pokud jste film ještě neviděli, určitě na něj zajděte. Já vám děkuju a ještě na závěr řeknu věc, kterou jsem vám nechtěl říkat na začátku. My jsme to takhle vůbec neměli točit. Je to první deep talk, který mám s dvěma hostama. Já jsem chtěl natočit nejdřív jeden rozhovor, pak druhý. A vlastně Václav nebo Slávek, ty jsi to vymyslel. Pojďme to natočit spolu, já říkám to, já mám jenom dva mikrofony, já to nějak vymyslíme, takže jsme na selfie teď dali tady improvizovaný mikrofon. A snad bylo všechno slyšet. Já vám strašně moc děkuji, že jste to takhle šli, protože pro nás všechny to byla improvizace. Takže Slávku díky. Já děkuju. Václave díky. Díky, Petře. A s váma se těším u nějakého dalšího dílu. Na viděnou, mějte se krásně.